o většině postav z Harryho Pottera víme, co se s nimi stalo poté, co Voldemort definitivně padl. Buď to uvádí samotné knihy o chlapci s jizvou na čele, nebo to najdeme v doprovodných materiálech od J.K. Rowlingové na Wizarding World. Přesto ale existuje hned několik postav, o kterých vůbec nevíme, co se s nimi stalo a jak skončili. Pro pořádek. Do tohoto videa zařazují postavy, které se objevily v příběhu více než jednou, nebo hrály alespoň v jednom z dílů důležitou roli. Upřednostnil jsem také postavy, které z děje zmizely dříve než během posledního dílu. Tedy určitě bychom našli několik postav, jejichž osud není znám, třeba díky tomu, že nevíme, jestli přežili bitvu o Bradavice. Do videa jsem ale místo nich raději zařadil postavu, která z děje zmizela třeba už o několik dílů dříve a nadále se o ní děj nějak nezmiňuje. Vždyť moc dobře pochopíte, jak jsem video koncipoval, až se dnešní magická sedmička rozjede. Sten Silnička. Pokud jste nečetli knihu, možná trošku kroutíte hlavou, proč sem zařazuji průvodčího ze záchranného autobusu. Vždyť se objevili na pár minut ve třetím díle. No, ani v knižní předloze není nijak zvlášť důležitý, ale objevil se hned v několika dalších pokračování. Buď přímo, nebo byl alespoň zmiňován. Na turnaji tří kouzelníků oblbuje víly a snaží se některou zbalit. To je ale jen taková drobnost. Jeho jméno se začne skloňovat hlavně v momentě, kdy byl v průběhu šestého dílu zatčen ministerstvem. A to proto, že byl přistižen, jak se chlubí plány smrtijedů a že s nimi nějakým způsobem spolupracuje. Nikdo z řádu však příliš nevěřil, že by tento uhrovitý kluk mohl být skutečně stoupencem pána zla. A že byl poslán do Azkabanu, všichni brali jako snahu ministerstva ukázat, že něco dělají a dosahují nějakých úspěchů v boji s Voldemortem. Harry dokonce sám v rozhovoru s ministrem Brouskem zmínil jeho jméno a ptal se, jestli už Stena propustili. Ministr vyhýbavě řekne, že ne, což také naznačuje, že smrtijedem nejspíše opravdu nebyl a ve vězení skončil ze zmíněných důvodů. Stena však nakonec v plánech smrtijedů přímo uvidíme. Když se sedm Potterů vydalo z domu číslo 4 v Zobí ulici do bezpečných úkrytů a poté do Doupěte, pro následovatelům Harryho a Hagrida se právě přidal i Sten. Harry ale ani v tomto momentě nevěřil, že je to jeho rozhodnutí a byl přesvědčený, že musí být pod kletbou Imperius. Proto místo útočného kouzla použije proti němu zaklínadlo Expelliarmus, aby ho odzbrojil a nezabil buď přímo nebo pádem z koštěte. Tím se ale prozradil. Odzbrojovací kouzlo nepřátelé brali jako jeho podpis, takže se okamžitě za dvojičkou na Siriusově motocyklu vydal Voldemort. To je ale naposledy, kdy o Stenovi přímo uslyšíme. Nevíme, jestli doopravdy byl pod kletbou Imperius a po pádu Voldemorta se probudil z tranzu, nebo jestli skutečně patřil ke stoupencům pána zla a Harry i řád se v něm mýlili. Možná, že řešení by bylo projet se záchranným autobusem. Pokud Sten skutečně nebyl smrtijed, nejspíše tam stále nosí zavazadla a nabízí horkou čokoládu. Fénix Fox. Brumbálův mazlíček Fox se v příběhu objeví několikrát. Nejdůležitější roli se hraje v tajemné komnatě, kde Harry mu výrazně pomůže k zabití Baziliška. Nejprve mu přinese moudrý klobouk, ve kterém Harry najde meč Godrika Nebelvíra. Pak netvorovi vyškrábe oči a nakonec Harry ho zachrání. Jeho slzy dopadaly na jeho ránu od Baziliškova zubu a nejen ji zacelili, ale zastavili i jed proudící do těla. Fox se pak objevoval i v dalších dílech. Brumbála třeba přenesl z jeho pracovny, když jej hodlal zatknout ministr Popletal. A obecně ho Harry v ředitelně zahlédl v podstatě pokaždé, když do ní vstoupil. Opomenuli jsem to, že vlastnit Fénixe je velmi vzácné. Pták vám totiž musí být oddaný a toho je velmi těžké dosáhnout. Jen tak lehce svého pána nezmění a to se ukázalo vlastně i v šestém díle. Po Brumbálově smrti totiž Fénix naposledy kroužil nad školními pozemky a pěl svou nádhernou a zároveň strašlivou píseň, kterou se loučil se svým majitelem. Poté Fox odletěl do dály a nikdo ho už nespatřil. Nevíme, jestli se usídl v divočině, či se vydal hledat nového pána, i když to je nepravděpodobné. O jeho osudu zkrátka nemůžeme říct v podstatě nic. Jediné, co tak zhruba můžeme konstatovat, je, že zřejmě nemohl zemřít žalem nebo z jiného důvodu, jelikož by se znova zrodil z popela, což se stalo třeba i po zásahu smrtící kletbou. Firenze. S tímto kentaurem se poprvé setkáme v prvním díle, když Harry s Hermionou, Nevillem a Malfoyem v rámci školního trestu pomáhají Hagridovi najít zraněného jednorožce v lese. Harry tam však narazí na profesora Quirrella s Voldemortem na zátylku, jak se je krev nádherných bílých stvoření. Firenze ho před nepřítelem ochrání a na svých zádech odnese daleko od něj. To se nelíbilo dalším členům stáda, Ronanovi a Bainovi, kteří svezení člověka na zádech považovali za potupu. Stejně tak nechtěli, aby Harrymu Firenze prozradil cokoliv z jejich předpovědí.
na delší dobu se pak naše informace o tomto kentaurovi odmlčí a znova ho uvidíme v momentě, kdy nastoupí do školy jako učitel jasnovidectví, a to přes odpor vrchní vyšetřovatelky Umbridgeové. S nevolí se však setkal Ference i u svého stáda, kterého málem ukopalo k smrti. Nechat se najmout k lidem do otroctví bylo pro kentaury nepřijatelné. Ference tak nemohl vrátit do lesa a další roky trávil v bradavické škole čar a kouzel. Na konci příběhu se zapojil i do bitvy o Bradavice, kterou přežil. Jeho další osud však není jistý. Nenajdeme s jistotou jeho další osud. Ale jelikož se kentauři nakonec do bitvy zapojili také, je pravděpodobné, že se mohl vrátit ke svému stádu, které mu dost možná odpustilo. Není ale vyloučeno, že zůstal ve škole, kde měl dobré podmínky pro život i pro práci učitele, která ho dost možná mohla začít bavit víc než život v lese. Byl zkrátka trošku jiný kentaur než všichni ostatní. Ludo Pitloun. Tuto postavu z filmu nemůžete znát. Bývalý odražeč Vimburských voz a anglické reprezentace, byl ředitelem odboru kouzelných her a sportu a kromě komentování finálového zápasu mistrovství světa ve Fanfarpálu jsme ho v průběhu čtvrtého dílu mohli sledovat jako porotce v turnaji. Pitloun měl však jeden zásadní problém. Sázky. Prohrál spoustu peněz a dlužil je skřetům, takže jako poslední záchranu zvolil další sázku. A to typu all-in. Se skřety, kterým dlužil, se vsadil, že vítězem turnaje bude Harry a proto také celou dobu měl snahu mu pomoci, i když to samozřejmě jako porotce vůbec neměl dělat. Pitloun proto rád Harry mu dal nejvyšší známku u prvního úkolu s drakem a okamžitě souhlasil s tím, aby porota ocenila jeho vlastně hloupý krok, kdy z jezera zbytečně zachraňoval i Fléřinu sestru Gabrielu. Turnaj nakonec skončil tragédií a Cedricovou smrtí. Mohlo by se zdát, že alespoň Pitlounovi Harryho vítězství přinese trochu štěstí, ale nebylo tomu tak. Skřeti totiž opravdu nejsou také nejčestnější a argumentovali tím, že Harry nebyl jediným vítězem turnaje, protože se poháru dotknul současně se Cedricem. Možná to byla karma za Pitlounovy předchozí podvůdky, kdy třeba dvojčatům Weasleyovým vyplatil jich výhru v leprikonském zlatě, které ale časem zmizí. Pitloun tak po konci turnaje musel uprchnout a kromě zmínek typu na tohle by si nevsadil ani Ludo Pitloun, o něm už do konce příběhu ani po jeho konci neuslyšíme. Pottermore pouze uvádí, že se spekulovalo o jeho návratu k Fanfarpálu a že později možná působil jako reportér u zápasů. Jak ale prožíval nástup Voldemorta k moci a válku, nebo jak si poradil se svými dluhy, už nikdy nezjistíme. Cornelius Popletal. O ministrovi kouzel uslyšíme v příběhu poměrně brzy. Poprvé se s ním hlavní postavy setkají v tajemné komnatě a výraznou úlohu měl především ve třetím, čtvrtém a pátém díle. Prvé jako Harryho ochránce při útěku Blacka, pak jako poradce v turnaji, kdy pomalu přestává věřit řediteli a také chlapci s jizvou na čele, a nakonec ho vnímáme jako sebestředného člověka zamilovaného do své funkce, který přes všechny důkazy a náznaky odmítá přijmout realitu, čímž usnadnil Voldemortu v nástup k moci. To pochopitelně Popletalovi zlomilo vaz a naposledy o něm pořádně uslyšíme v rámci šestého dílu, kdy je vyslán za mudlovským ministerským předsedou, aby mu oznámil informace o probíhající kouzelnické válce a představil mu nového ministra Rufuse Brouska. Naposledy se přímo v příběhu objeví na pohřbu Albuse Brumbála na konci Prince dvojí krve. Od té doby se Popletal ztrácí a vlastně nevíme, jestli zůstal na ministerstvu nebo se stáhnul do ústraní. Je ale jasné, že jeho reputace značně utrpěla a vůbec by tak nebylo překvapení, kdyby měl další funkci pouze v nějakém méně významném odboru, případně odešel z ministerstva úplně. Gregory Goyle. Jedna z Malfoyových goril. To je vlastně to hlavní, co můžeme o tomto hromutlukovi říct. Obecně se za celých sedm knih ani on, ani Vincent Crabbe příliš neprojevovali a plnili Malfoyovi příkazy a pomáhali mu naplňovat jeho myšlenky a plány. Až v sedmém ročníku, kdy se škola velmi změnila a do osnov se dostaly třeba i kletby, které se nepromíjejí, se začaly oba více projevovat. Konečně se ukázalo, na co mají talent a šikanování spolužáků si užívali naplno. Navíc už Draco nebyl ve škole tak výraznou osobností, možná do ní později přestal chodit úplně. Přesto však svého přítele následovali do komnaty nejvyšší potřeby, kde se hlavní trojice vypravila hledat Viteal. Především Crabbe dal Malfoyovi najevo, že už ho nehodlá poslouchat a pustil se do útoku proti Potterovi, Grangerové a Weasleymu. Crabbe však neuvážlivě použil zložár, vše požírající oheň, který měl původně dostat jeho nepřátele. Ukázalo se ale, že kouzlo neumí ovládat ani zastavit a tak místnost začala celá hořet. Všichni se dali na útěk, Golden Trio našlo košťata a odletělo na nich pryč. Když však spatřili postavy, které se drápaly po hromadách harabordí nahoru, aby si zachránili alespoň na dalších pár chvil život, Harry rozhodl, že jim musí pomoct.
Přesto však jeden život v komnatě vyhasnul. Krev a plameny pohltily. Goyla s Malfoyem stačili Ron, Harry a Hermiona dostat na svá košťata a odletět s nimi pryč. Je to ale naposledy, kdy o Gregorym Goylovi uslyšíme. Nevíme, jestli skončil v Azkabanu za používání klete proti studentům, nebo jestli byl omilostněn a našel si nějakou práci v kouzelnickém světě. Nevíme ani, jestli byl za své činy vůbec stíhán, nebo to, jestli si našel nějakou partnerku a jaký život měl dál. Jeho role v příběhu tak pořád v naší paměti zůstane u toho, co jsem zmiňoval v úvodu tohoto bodu. Byl prostě Malfoyova gorila. Charlie Weasley. Nejvíce opomíjené dítě z rodiny Weasleyových. Charlie se ve filmech v podstatě neobjevil a ani v knižní předloze dostal tolik prostoru jako ostatní. Ano, ani Bill nebyl zmiňován zrovna často, ale Charlieho jsme mohli opozorovat v podstatě jen, když do Británie dorazil v rámci převozu draků pro první úkol turnaje. Předtím se sice zúčastnil mistrovství světa ve Fanfrpálu, ale v dalších dílech se nám opět ztrácí do Rumunska a k rodině se vrátí až na svatbu Billa a Flair a na konci příběhu, kdy se účastní bitvy o Bradavice. O jeho osudu po konci vlády Lorda Voldemorta ale nevíme v podstatě nic. Vrátil se nejspíš ke studiu draků a zdroj v popisku uvádí pouze to, že se nejspíše nikdy neoženil a zůstal starým mládencem, který se věnuje tomu, co vždycky miloval, tedy právě ohni chrlícím ještěrům. Je fakt, že mnoha ženám by tento lifestyle milovníka kouzelných tvorů asi nevyhovoval. Jednu znám, ale Lenka Láskorádová už je zadaná. Já doufám, že se vám dnešní magická sedmička líbila. Znáte nějakou další postavu, o které vůbec netušíme, co se s ní stalo po konci příběhu? Můžete to napsat dolů do komentářů a třeba se mi podaří sestavit ještě jeden žebříček. Nezapomeňte dát videu like, odebírat tento kanál a já budu doufat, že se zase uvidíme u další magické sedmičky, Potrovy hodinky a nebo u jiného videa.